Dobrý večer. Dovolte, abych se vám představil. Tuža jsou Ruda z Ostravy, ale všetci chlapi v robotě mi říkají Ostrava, bo žiju v Ostravě, tak to je logické, no ni? No. Tuž musím vám lidi fakt poděkovat, bo jste mi po minulém vystoupení pěkně zamarasili schránku. Už tolik dopisů jsem fakt nečekal. S mámou jsme to týden rozlepovali, až jsem si musel vzít na hradní volno na šichtě. Fakt maras. Napísali jste mi, že těch vět, které se říkají těsně před smrťou, je daleko víc. Už jsem to hodil na papír, poskládal a jsem tu. Ještě bych vás rád upozornil, že jestli nějakou z těch vět, které za chvíli uslyšíte, vyslovíte, tuž tak to už jste úplně v říti, to se můžete jenom pomodlit a valit to pěkně na hřbitov. 7 posledních vět před smrťou, druhá várka. 1. Pust mě k tomu, já tomu rozumím. 2. Zbijem ho, jde sám. 3. Neboj, není nabitá. 4. Ty, že jsi mafián, nevěřím. 5. Pejsku, pojď sem. 6. Brzdy jsou hotové, jdu to vyzkoušet. 7. Ti chlapi z rozvědky stojí za hovno, žádné miny tu nejsou. Už to je všecko vzduch.